Jestli chceme nějaké změny udělat ve zdravotnictví, tak musíme začít stavět dům od základu, a to je od peněz. Feničané vymysleli peníze a od té doby se hodnotí všechno na peníze a je potřeba v tomto udělat pořádek, protože někteří říkají málo peněz, někteří říkají hodně peněz a tak dále. Já mám takovou skupinu v rámci hnutí ANO, která čítá teď v současné době až 15 lidí a jsou to odborníci přes zdravotnictví, se kterými se bavíme o tom, co by bylo prioritní a co bychom dál chtěli dělat. A když jsem se jich zeptal, postavil jsem jim jasnou otázku, jak teda v otázce zdravotních pojišťoven, protože je to otázka velmi závažná, tak ta první odpověď byla taková, že jsme byli v podstatě 50 na 50 rozdělení a nebylo tedy jednoznačné jednoty. Dlouho jsme o tom mluvili a došli jsme k tomuto. V současné době máme 7 zdravotních pojišťoven. Někteří říkají, potřebujeme určitou konkurenci. Ale jaká je tady konkurence mezi těmito zdravotními ústavy, které všechny dostávají peníze od státu a konkurence je v podstatě jenom v tom, že některý manažer, některý ředitel, některé pojišťovny je šikovnější a dosáhne vytáhnout ze státu víc peněz. Ale jinak všechny výkony, které jsou dány, jsou propláceny a pojišťovny je musí proplatit, to je ze zákona. To, že to někteří dělají štědřeji a jiné méně štědřeji, to je jasné, ale v tom se musí taky udělat pořádek. Ale chci říct to, že mezi zdravotními pojišťovnami neexistuje v současné době zdravá konkurence. To, že některá proplácí vitamíny nebo antikoncepci, nebo některou vakcinaci, některé očkování, to je opravdu kosmetická změna. Takže jsme proto, aby se tento systém sjednotil a aby byla jedna jasná státní pojišťovna, která bude krýt tu základní péči pro všechny občany. Ale na druhé straně podotýkáme, že naši občané by měli mít možnost si připojistit u komerční pojišťovny na některé nadstandardní výkony, které je potřeba jednoznačně vydefinovat. Jednoznačně říkám ale taky to, že to, co je dražší, nemusí být nejlepší. Dobře to znáte i z běžného obchodu a platí to i ve zdravotnictví. Ale ty nadstandardy je potřeba vydefinovat a to, k tomu je potřeba jakási diskuse. Takže ano, jsme spíše pro postupně jednu pojišťovnu. Určitě to nebude takovým způsobem, že by se ze dne na den zrušilo 6 pojišťoven, to nejde, ale postupnými kroky je zredukovat na tu jednu základní velkou pojišťovnu.